Haha, tak na tohle jsem se těšil od dvojky Battlefieldu. Look, the situation is this. Teď jenom kdybych věděl, o co tam sakra jde. O čem tam doprdele kecaj? Koho mám sejmout, aby ty parchanti z českého EA začali dávat do herbu? Ty krásno, to je paráda. Jenže na trojku Mass Effectu se zase vyfláknete, co? Krysi kancelářský. Šš, nejdu.